docela početná komunita na to, že to má pod palcem jeden člověk, který predikuje dost dobře ten market a celkově co se bude dít a zachraňuje dost lidem prdel. Tady jede asi nějakou challenge, se koukám na web, jsem u Koběrského nebo Belzonu ještě neviděl. Zatím to fakt vypadá, že je na to sám, no. A to je indikátor jako kráva. Takže čau, tady Martin a vítám vás u nového videa. Další skupinou bude Jirka Přibyl. Tak pustíme se do toho, koukám, že to má také na Patreonu jako Koběrský 600, 7 dní zdarma. Tu skupinu budeme muset procházet celou, takže klasicky zaplatíme měsíční předplatný. OK, takže jsme uvnitř. Tady má, koukám, všechno je rozepsaný, vítej, disclaimer, pravidla, aktualita, feedback, obecné, video, updaty, výuka. Koukneme do Discordu, hned ať vidíme, že jo. Takže si to jdem projet, jako klasicky. Hned kouknu doprava, vidím tady jedno analytika, 121 traderů. A to bude asi všechno, 17 investorů, 36 online ještě nějakých botů a lidí. Flying 766, to je docela početná komunita na to, že to má pod palcem jeden člověk. Takže support a tickets nemusíme. Tak, oznámení. Friend, tady jsem upozornil technické nedostatky. Kurkový Bitcoin livestream po 16. 6 dnů zpátky. Streamy, takže to je jasný. Tady má oznámení prostě, co se děje. Sociální sítě, jasný, ty má rozepsaný na tom Patreonu. Pozorovatel. Bitcoin se z pádu nevzpamatoval. Těžko se bude vzpamatovávat v okurkové sezóně, jak říká Jirka Přibyl, že? Není likvidita. Počkejte si na září, říjen. Chat on trading, nástroje členů. Tak a jdeme na to, co vás bude bavit. Investor. Video updaty, živý vysílání, jasný. Výuka. První video ze série Smart Money Concepts, Order Block, Mean Reversion. Jak správně bírat profity, shortování, zvládání emocí, vyhledávání shortový, pozice, jak se bránit FOMu. No, já jsem koukal nedávno na Jirku Přibyla právě na Instagramu a vypadá jako dost schopný trader, který predikuje dost dobře ten market a celkově co se bude dít a zachraňuje dost lidem prdel. Tradu jako ICT, tradu jako CryptoCred, jasný, to jsou prostě jenom odkazy čistě na videa, z 0 na milion. Tady jede asi nějakou challenge, se koukám na web, že jsem to 300 koupil na 30 milionů Shiba, FTMko, Lux. To asi pak proč, to mě docela zajímá, tyhle ty challenge. Jsem u Koběrského nebo Belzonu ještě neviděl. Otázky a odpovědi, jasný. Tak a trader. To zajímá mě. Trady updaty. Jo, on tady asi dává přímo setupy, jasný. Co to tady máme? Asi BNBčko bych řekl. To máme teď nad propastí, že jo, BNBčko. Uvidíme, co se bude dít. To jestli propadne, tak budeme mít velký špatný. Grayscale. To vlastně i dneska se jednalo něco s Grayscalem a nic se nevyřešilo klasicky s Fedem. Livestreamy, ty jsou samý livestreamy. Jak to ten člověk stíhá, by mě zajímalo, tyhle, ale tak teď ho nevidíme online, tak buď připravený nějaký video, nebo ještě v dovolenkovém módu, že jo. Ještě máme týden do konce prázdnin. Trading a nástroje CoinGlass, jasný, to používá většina lidí. Defila má taky jasný. CryptoCraft, jasný. High Block Capital. Likvidační zóny. Ukaž to vlákno. Tohle vypadá dost zajímavě, no, ten high block je dost dobrý a je super, že si ho člověk nemusí sám pořizovat. Tady si za 600 koupíte předplatný na měsíc a máte tady prostě všechno na zlatým podnose, no. Kdo to je? Moderátoři. Tak to je moderátor. Už jsem myslel, že tady má k sobě Jirka nějakého dalšího tradera nebo něco, ale zatím to fakt vypadá, že je na to sám, no. Chain alerty, jasný, výpisy z Glassnodu na Twitteru. Ethereum, BTCčko a high block data, jasný, tady asi, kde je Milan? Milan je analytik a trader, vidíte to. To je zrovna vlastně ten online jediný na vrchu, který jsme viděli, no. Tu píše hezkýho. Indikátory, co tady má vyhozený. A to je indikátor jako kráva. Ale je dobrý, že vám to tady aspoň prostě vypíše, no. Co to znamená, protože kolikrát, když vidím některý lidi, co mají nastavený prostě na TradingView za ptákoviny s prominutím, tak v tom se prase vyznej. No dobrý, já si zase projdu všechno off-screen, udělám si výpisky, změnil jsem trochu tu strukturu těch videí, jak budou vycházet, jelikož Koběrský vyšel 10 dnů nazpátek a Belzon myslím 4 dny nazpátek, plus minus týden mezi sebou, že jo. Takže teď dotočíme Jirku Přibyla a další skupinu roztáčet nebudeme ten měsíc. Vrátím se ke Koběrskému, projedeme, co tam je novýho, řeknu vám, co jsem si k tomu vypsal, jestli jsem si zkusil nějaký trade nebo nějakou investici. Týden na to vyjde finální video o Koběrském a
týden na to finální video o Warzonu a pak budeme moc pokračovat dál. Máme tam Crypto Friends, máme tam Golden Packet, máme tam Trader 2.0 a Trader CZ, takže tyhle 4 skupiny ještě nám zbývají, ty budou v následujícím měsíci v září. Vezmeme si ty 3, které jsme udělali teď a pak dáme ty 4. Prostě, i kdyby to nebylo prostě do konce září, tak skončíme v polovině září. Já vám pak řeknu, co bude dál. Máte se na co těšit. Mějte se hezky, pokud se vám tenhle koncept videí líbí, nezapomeňte dát odběr a sledovat mě na mých sociálních sítích. Ahoj.